Dobré ráno a vítejte u dalšího prázdninového vlogu. Dneska to bude trošku jiný, nebo respektive dneska to bude hodně stejný jako v roce 1999 až do roku 2022. Víte proč? My se s Vláďou známe už přes rok, což je taky jako divný, že prostě takhle rychle to uteklo. Za ten rok jsme spolu byli 24/7. Minimálně aspoň v noci, jo, že přes den jsem třeba já měla natáčení, on měl trénink nebo takhle, ale vždycky jsme se každý večer vrátili domů a byli jsme prostě spolu. Ale teď je to poprvé za ten rok, což je jako hustý, protože my spolu jakoby vlastně už rok bydlíme skoro, kdy Vláďa na ryby a já jsem jakoby sama doma. A já jsem si říkala, že ten čas využiju pro to udělat si takovou jako očistu sama sebe, nebo já nevím, vrátit se do trošku starých jako zvyků, co jsem dělala předtím, než jsem měla vztah. S tím, že já jsem bývala nejšťastnější osamocený člověk na světě. Fakt do svých 21 let jsem byla nejšťastnější sama. Úplně jako, že osamocená až vyloženě, že já všem jsem milovala, že se domů vracím sama, ráno stávám sama, milovala jsem být sama. A potom přišel rok, kdy já jsem začala mít takový úzkosti jako v noci, nemohla jsem spát, brečela jsem skoro každou noc a tohle trvalo asi rok a půl, tady ta fáze, a potom jsem si našla Vláďu. Takže já se úplně nechci vlastně do toho vracet, ale chci se vrátit do takové té fáze předtím, nebo s tím, že vím, že jakoby někoho mám a že se někdo vrátí. Ale teď ten čas si chci udělat jako hezky. Takže jdeme na dnešní video. Tohle pyžamo by the way úplně miluji, ale je mi v něm vedro, takže se jdu přelít. Tada! Je hrozný vedro dneska. A jdu si dát snídaní. Jsme se teď vrátili z Ameriky a v tomhle vlogu uvidíte i věci, co jsem si tam koupila. A jednou z nich je tady tenhle ten Bloom Green Superfood. Hrozně tady tohleto doporučované na TikToku. Já se toho děsím, mně přijde, že to bude chutnat úplně hnusně, ještě jsem to nechutnala, protože jsem si říkala, že bych to poprvé zkusila s váma, ať víte moje upřímné reakce. Stálo to asi 30 dolarů. Víte, ještě je to zalepené. Klasy, ne? Stačí tady tahle jedna lžička tohodle s vodou. A já jsem si říkala, že s vodou to podle mě nezvládnu, protože jako nevoní to úplně nejhůř. Má to tam tu nějakou berry příchuť. Džusem to podle mě bude chutnat líp. Tak jsem si koupila i džus. No nevím. Ono by to mělo být dobrý na napouklý břicho, na dýmání, trávicí nějaký jako systém. No. Mojí snídaní je pomerančový džus a cheesecake, který jsem vám tady dávala recept už několikrát, který si dělám teď prostě furt. Mě to miluju. Jako ono to ani tolik nesmrdí, ale já prostě mám odpor jenom k té barvě a že to vypadá takhle hnusně. Vypadá to jako mača, kterou mám ráda, nebo kratom, který úplně jako nemůžu ani cítit. A když ho má někdo v mojí blízkosti, tak se mi chce z něj zvracet, takže... Ono je to dobrý. Ono je to dobrý. To chutná jak prostě nějaká příchuť džusu, prostě to chutná jak smutíčko. Dobrý. Dobrý, tak jsem si nevyplýtvala džus, to byla moje hlavní jako obava. Takže to můžu normálně dopídat, jdu se dá ještě cheesecake. Teď musím jít na notebook, protože mám spoustu věcí, co potřebuju dodělat a úplně jsem se na ně vykašlala a nechce se mi volat lidem, nechce se mi mluvit s lidma. Nemám ráda odepisovat lidem. Zašla jsem si na nechty, já si je občas dělám sama, občas jdu do salonu, střídám to a v létě si vždycky dávám prostě jenom bílý. Je to basic, ale hrozně se mi to jako líbí, že na tý snědý pokožce to vypadá prostě líp. Měla jsem z nich fakt radost a dávám si už jenom krátký. Věc, kterou odkládám strašně dlouho, že udělám, a už jsem to měla udělat před Amerikou, tak je umýt si štětce. Moje štětce nejsou umytý hrozně dlouho. Jsou fakt špinavý. A přitom moje pleť jako je v klidu, ale musím se umýt štětce. Já to normálně miju antibakteriálním mýdlem, ale to je to, co mi zbylo, takže dneska si musím koupit nový, protože tohle by použiju teď určitě. A potom tady mám takovouhle gumovou věc, přes kterou takhle ten štětec jakoby takhle ho vymýváte. Štětce by se měly čistit podle mě tak jednou za měsíc minimálně, takže si tady v tom neberte ze mě příklad a mějte si je častěji, ale to antibakteriální mýdlo a tahle gumová věc jsou na to fakt fajn a je to za chvilku. Já
hotovo. Já bych si třeba taky mohla koupit nový štětce, protože já tyhle ty štětce používám na 7 let. Jdu se trošku nalíčit, respektive dát si korektora, řesinku, pudr, možná tvářinku a tak. A teď mi dochází, že nemám čím se nalíčit, když jsem umyla ty štětce. No to je jedno. Koukejte na můj obličej, jak jsem bílá, protože se mažu SPFkem a tady prostě se nemažu ničím, byla jsem spálená, takže to je obrovský kontrast. Jsem furt bílá, jsem furt prostě bílá. Já nevím, co si mám dělat, podívejte na... Teda, nějak se mi bez štětců povedlo vytvořit tohle. Jdem na takovej dvoufázový haul. Já jsem si v Americe nekoupila nějak extra moc věcí, hlavně jsem tam utrácela za jídlo, který mi přišlo, že bylo ještě dražší oproti tomu, když jsme tam byli minulé. Fakt je tam prostě všechno hrozně drahý, když jdete do restaurace. Tak tam za oběd necháte třeba 30 dolarů na osobu, což je nějakých 600. Jídla tady mám pouze jedinou věc, která mi vyzbyla až do Česka. A jsou to tady tyhle ty oříšky od Favorite Day. Ona tahle ta značka tam toho mají hodně, hodně. Mají tam jako gumový medvídky, různý oříšky, preclíky v čokoládě a podobně. Potom teda tady tohleto superfood od toho Bloomu, což mi vyskakovalo na tom TikToku, tak to jsem vám ukazovala dneska. Co se týče dalších doplňků, tak jsem tam našla tady tyhle ty gumítky SOS PMS Gummies od značky HUM, nevím, neznám. Ale měly by to být gumítky na protimenstruačním bolestem. Chvilinku mě to čeká, tak snad to bude pomáhat. Kosmetiky jsem tam od značky ELF, která se tuším prodává jenom v Americe, v Česku ji nemáme. Sehnala tady tu Transparent Mascara Kill Source. Nevím, co to znamená. Na jedné straně to použijete vlastně jako fixační gel na obočí a na druhé straně to použijete jako gel na řasenku. Já jsem to zkoušela jednou. Ty řasy, i když vlastně si jako nelakujete řasenkou, tak vypadají tak jako svěže. Vypadáte tak jako víc fresh. Targetu jsem sehnala ještě tyhle ty beauty blendery, který asi co nejdřív otevřu od značky Sonia Kashuk. Potom jsem tam v Targetu sehnala tady tu Lash Sensational řasenku, kterou používám furt, miluji, je to moje nejoblíbenější. A sehnal jsem ji tam jenom za 10 dolarů, což jsou nějakých 220 korun, v Česku ji mám za 350. Dále jsem tam našla značku Frenchie od Ashley Tisdale. Já jsem vůbec nevěděla, že to je jakoby její brand. A má tady tyhle ty olejčky, které jsou jako voňavý a má to být vlastně jako voňavka v olejčku. A mělo by vám to vydržet celý den. Strašně hezky tohle voní, tahle tam je voní teda nejvíc. Oni měli ještě asi další 3 jako vůně a tady tohle je Solar Lore. No a potom tady mám dva kousky z oblečení a to jsem byla v Nordstromu a tam mají Skims. A já jsem tomu hrozně dlouho odolávala, nechtěla jsem si to objednávat, protože to poštovní bylo strašně drahý. Ale teď jsem tam našla normálně XS tady tyhle ty Iconic Kim K šaty. První jsou ty dlouhé na ty strappy ramínka, že to máte prostě jak tohleto. Jsou krásný, já už jsem měla na sobě, jsou teda fakt pohodlný, ale za tu cenu mi to přijde fakt jako přestřelený. Na Zalandu jsem objevila úplně stejný, ta kvalita byla taky téměř stejná. Potom jsem si pořídila ještě tyhle ty úplně ty klasiky, to jsou taky ty dlouhé až na zem s takovým tím výstřihem a dlouhýma rukávama a ten výstřih je teda fakt hezký, slušivý. Já vám to teď tady ukazuju na sobě. Toť vše. A potom, když jsem se vrátila, tak mi přišel balíček od Snack, se kterýma spolupracuju už dlouho, protože za mě jsou to fakt nejlepší menstruační kalhotky na trhu, které mají tu nejlepší jako ochranu na různé typy menstruace. Někdo má silnější, někdo má slabší krvácení, já mám silnější. Jelikož kalhotky mají fakt silnou absorpční vrstvu, tak mě vždycky podrželi, zachránili. Nikdy jsem s nima neprotekla a fakt je ráda používám. Mají i účinnou bakteriální ochranu, která zabraňuje vzniku bakterií a nepříjemnému zápachu a ve srovnání s vložkama nebo s tamponama toho prostě zadrží víc. Ale důvod, proč o nich tentokrát mluvím, je ten, že oni vydali opět novou řadu menstruačních kalhotek. Tentokrát asi úplně nejhezčí, kterou mají, a to je krajkovaná řada. Prostě mi neříkejte, že tohle nevypadá jak úplně klasický normální kalhotky, který prostě vypadají fakt jako vkusně, luxusně, ale s absorpční jako vrstvou a vypadají nádherně. Fakt jako wow. I tahle ta barva, tahle ta fialová, jsou krásný. Dále mají béžovou barvu, modrou barvu a takovouhle zelenou barvu. Já jsem z nich fakt jako nadšená a jdu si je vyzkoušet. Snacks mi nikdy neprotekly, jejich ochrana je 100%, mají větší absorpční kapacitu oproti vložkám a tamponům a také mají modely pro každou menstruaci od nejslabší po extra silnou. Krev se rychle vsákne, vrstva zůstává suchá, není cítit žádná vlhkost a hlavně nemáte pocit, že sedíte v krvi, celý den jste v suchu. Mají účinnou bakteriální ochranu, která zabraňuje vzniku bakterií a nepříjemnému zápachu. Taky nejsou vidět pod oblečením a jsou vyrobeny v Česku a mají 60-denní garanci spokojenosti.
A já mám pro vás klasický slevový kód, tentokrát 20% sleva s kódem Anicka20. Dávám vám do popisku videa link, takže si na kalhotky můžete mrknout sami. Za mě je nejhezčí barva právě tahle ta fialová. Fakt tak hezká. A vlastně se i těším na to, že budu nosit a budu v tom vypadat fakt jako luxusně elegantně, takže to vše. A my jdeme pokračovat ve vlogu. That's my outfit a teď jdeme s mamkou na výlet. Ono jakoby sama úplně nejsem. Viď? Moje auto má poruchu stěračů, mě asi 2 měsíce nestírají. V okolí Konopiště je toho strašně moc, můžete si tam zajít na různé vyhlídky, ale my ten zámek máme rádi, protože ta procházka tam je dostatečně sama dost dlouhá. Koukej, jak je to jako had, teda jako drak. Zámek Konopiště je nádherný, já jsem tady asi po čtvrté a vždycky, když sem přijdu, tak si přijdu jak pohádce, určitě sem vyražte. Už se tady nenatáčel nějaký film, prosím. To jsou prostě výlety, kde je rybník. Kamkoliv, kam jedu, nebo kdekoliv je prostě rybník, tak se mi tam jako líbí. Viď, maminko? Je to tady nádherný. Asi až teď na mě dýchla taková ta jako atmosféra prostě léta. To mám úplně ráda, že jsme sem jeli, že to fakt je moc hezký. Je tady docela dlouhá trasa skrz nějaké zahrady, tak se tam jdeme podívat. I'm over dětské hřiště. Ale pokud je někde tady tahle věc, já tam musím jít. Prostě mě bude 50 a já se na to půjdu zkouznout, nezajímá mě to. Když jsem byla v Americe, tak jsem si tam dávala všude závitky. A víte, že já si dělám závitky s tou mojí šunkou, ale v té Americe prodávali losos. Strašně dobrý to bylo. Si říkám, proč to neskusit si udělat tady v Česku? Místo té mojí šunky dát losos. Tak, mám avokádo, okurku, mrkev, salát, rýžový papír. A tady mám lososa. S tím, že tady na těch závitcích je jiný to, že tyhle dvě ingredience musíte nařezat fakt jakoby na hranolky, takový úzký. Do těch normálních závitků to dávám tlustý. Nakrájený losos takhle na pláky, když tak to můžete ostrouhat, jak mrkev a avokádo normálně takhle po kouskách. Mňam. Říkala jsem si, že verze s žervé by mohla být taky dobrá. Na rýžový papír si dáte salát, přidáte losos, avokádo, mrkev a okurku a potom to takhle pomalu balíte. Dávejte si pozor, aby vám to nevypadávalo a ze stran to tak jako tlačte doprostřed a pořádně to zabalte, aby se vám to prostě nerozpadlo. A přidejte žervé, je to fakt lepší s tím. To vypadá úplně stejně jak na té fotce. Já jsem se šla mezi tím umýt a namazat si mastičkou. Ale taste test, vypadá to úplně stejně. Mňam, výborné. S tou šunkou mi asi furt chutají trošku víc, ale tohle je taky výborný. A s tím žervé je to trošku lepší. Je to opravdu pro tebe, pro člověka, který byl celý život sám, taková výhoda, anebo je to vlastně jakoby výstup z komfortní zóny a je tady nějaký parazit, který tě obtěžuje a otravuje, když chceš být sama? Jsem si říkala, jak já s tímhle člověkem, pokud s ním začnu chodit, já to nezvládnu. Paradoxně mi to říkalo víc moje okolí, než já sama sobě. Aničko, ty nejseš tenhle typ člověka, ty seš furt sama, ty ráda děláš věci sama, ty ráda děláš věci po svém a rozhoduješ se po svý jako ose. Si nedovedu teď zpětně představit, i když to bylo před rokem třeba. Vlastně před rokem jsem byla v podobné situaci. Že si lehnu jako do postele, dám si tam ty svoje závitky a to ice latte a ležím tam jako sama. Pro mě je to teď tak nemyslitelný, ale fakt mi všichni říkali, ty seš samotář a já jsem se s tím tak smířila, jako já jsem neměla na výběr, já jsem prostě se smířila s tím, že sama jsem. A myslela jsem si, že je to nejlepší, protože jsem nikdy nezažila to, jaký by to bylo s někým jiným. Protože v moment, kdy ty umíš být sám se sebou, víš, co děláš, víš, co od sebe očekáváš, víš, co chceš, tak si můžeš do vztahu přivést někoho druhého. Protože pokud neumíš být sám se sebou, nevíš, co chceš, nevíš, co děláš, tak vlastně přesně, jak já jsem mluvil o tom vzoru a motivace, si přitáhneš někoho, kdo to třeba ví a může tě to strašně srážet, že najednou máš vedle sebe někoho, kdo je motivovaný, ví, co chce, umí být sám a když spolu nejste, tak jediný, co děláš, je, že přemýšlíš nad tím, co dělá ten člověk a pak tam můžou vznikat takový ty případy, že co děláš, kde seš, žárlení, zbytečná nedůvěra, protože nedůvěra v člověka, ve kterého bys vlastně měl mít 100% důvěru, ale nemáš ji, protože ji nemáš sám sebe. Ano.